Vás tady sešlo tolik, jenom teda tady nějaký lože je ještě prázdná, ještě tady jsou dvě volná místa, nechcete někdo? Ona stojí celkem 15 000 korun, vstupenka do VIP lože a tady dva pánové, jak by se o tom museli podělit jenom ve dvou. A počítali s tolika peněz, no, tak to je kamera. Tak. Já bych měl tady dneska povídat o tom, jak využívat Google technologie v marketingu. Což samozřejmě asi vás jako první napadne, AdWords nejspíš a Google Analytics, tak o tom mluvit nebudu, protože to by bylo moc jednoduché, navíc o Analytics tady mluvil Romana Protauer nedávno, byl jste někdo na té jeho přednášce? Jo, někdo, ano, já jsem ji viděl na videu potom, myslím, že to měl moc hezké, takže ti z vás, kteří znají, tak viděli. Zmíním tady Google Analytics, ale jenom okrajově. Radši bych se spíš zaměřil na takové možná trošku méně známé nástroje, aby si něco užili i takový jaksi lehce pokročilý celkově. Samozřejmě už charakterem té akce to má být spíš taková začátečnická akce, tak nevím, jestli teda tady jsou tady nějací začátečníci vůbec, kteří nevyužívají zatím moc Google nástroje pro marketing. Ne, tady, jo, asi dva, dobře. Tak, já stejně nebudu mluvit dlouho, takže po nějaké krátké přednášce asi necháme stejně prostor nějaké diskuzi a pak spolehám na to, že ti pokročilejší prostě ze mě vytáhnou otázkami a diskuzí nějaké další informace, aby se necítili nějak ošizení. Tak, pustíme se do toho, nechci nějak moc tady jenom teda vložka, kdybyste chtěli tweetovat, tak mě tam prosím zmiňte, ale nechci moc teoretizovat, pustíme se rovnou takové úvodní případové studie praktické. Představme si nějakého výrobce třeba rukodělného nějakých šperků nebo bižuterie, který se inspiruje v té své tvorbě třeba přírodou a tak a teď po posledních dní jako ono padne třeba udělat šperk inspirovaný tady tím ovocem. Teď děkuju, že se občas zasmějete, já jsem tam vložil několik tipných momentů. To je první z nich. Takže inspiruje se tady tím ovocem a teď bych chtěl využít Google technologie k nějakému průzkumu, kde teda šperk, řekněme, že to budou nějaké náušnice nebo něco takového, tak jde ho co nejlépe nabízet. Můžeme se podívat na Český statistický úřad, ten teda pokud vím, neběží na nějakých Google technologiích, ale je to zajímavý zdroj dat, najdete tam tady tu mapku výsledku voleb podle okresů, což není tak úplně dostatečně jemné, co kdybych chtěl ještě jako přesněji zacílit, tak bude hledat dál na tom Českém statistickém úřadě, najde tam dokonce podle těch takzvaných pověřených obcí nebo obcí s rozšířenou působností. To už vypadá zajímavěji, ta mapka, pokud to není čitelné, to úplně nahoře vždycky to jsou tedy nějaké podíly, jaké dostala ta třešničková strana v těch volbách. No a mě to zajímalo, jako jak by to vyšlo přímo na obce, což právě takovouhle mapu ten statistický úřad nemá, takže já jsem se pokusil si ji vytvořit. Udělal jsem si ji, protože jsem líný, tak jsem si udělal jenom pro kraj, tedy ve kterém bydlím, Liberecký kraj. On má nejméně okresů, tuším ze všech krajů jenom 4, takže tam to bylo jednoduché ta data postahovat a takovouhle mapku vyrobit. Kdybyste pátrali po těch barvách, tak je to jako odcelené přes žlutou, po tu fialovou až po tu červenou. To roste, ten podíl. První příklad právě bych chtěl ukázat, jak vlastně takovouhle mapu můžete pomocí Google technologií vytvořit. Tak základ samozřejmě je postahovat ta data z toho Českého statistického úřadu. Já jsem se takhle skopíroval vlastně obyčejným copy-paste, protože je to tam na těch stránkách nějaká tabulka do Google Spreadsheetu, Google Docs. To vypadalo takhle, bez toho
třetího sloupečku. Teda v první fázi ten třetí sloupeček jsem tam přidal proto, protože jsem už jaksi počítal s tím, že využiju na to Google Fusion Tables, které teď už jsou součástí Google Docs, a které umí hrozně hezky takzvanou geolokaci, čili vlastně umí z nějakého dostatečně jednoznačného textového řetězce určit souřadnice, kde se to místo nachází. Ale k tomu nestačí ta obec, protože ta většinou není dostatečně jednoznačná, že obcí se stejným názvem je víc. Takže proto jsem tam tím vzorečkem, co tam vidíte, vytvořil vlastně zřetězení té obce, čárka, kraj a ještě jsem za to napodob přidal Česká republika, což už tak nějak podle mé zkušenosti jako stačí k tomu, aby se to vylogovalo naprosto správně. No a to už se potom importoval tenhle ten spreadsheet do těch Fusion Tables, když si založíte novou tu tabulku přímo z Google Docs, tak můžete uploadovat z nějakého CSV souboru, Excelovského souboru, něčeho takového, ale jedna z těch možností právě i přímo z Google spreadsheetu. Takže tu jsem tam takhle importoval, ta potom vypadala nějak zhruba takhle. A abych dosáhl té vizualizace na mapě, tak jsem tam zvolil v tom menu vizualizace mapu, což tu mapu opravdu vykreslí, ovšem první fázi vykreslí, takže ukáže všechny ty obce, kde se nacházejí stejným nějakým puntíkem. Já jsem chtěl odlišit to volební zastoupení a tudíž jsem si ještě v postraně v tom spreadsheetu nechal pomocí funkcí, které to umí asi, když používáte třeba Excel, tak to pochybně umí také vlastně nějaké ty kvartily, medián, první a třetí kvartil, spočítat, aby to dávalo nějaký smysl, to rozložení na ty čtyři barvy, a takhle jsem to tam zadal a on kvůli toho ty barvy nastaví. Takže vlastně výsledek je potom takováhle tabulka, tohle je screenshot přímo z těch tables, také teda se to vykreslilo. A asi když bychom to teď chtěli opravdu nějak marketingově využít, aby jsme dokončili ten příklad toho výrobce té bižuterie, že, tak může třeba na Facebooku to využít, ne na zaraz, tam takový nějaký inzerát a podle té mapy se zdálo, že mimo bude takové dobré místo, takže si tam nastaví 10 mil okolo Mimoně a pasou se tam koně a tam asi nejvíc, který by mohl prodat těch třešničkových šperků. Takže to je jeden takový příklad, nevím jistě, jestli mezi vámi je výrobce bižuterie, který by zrovna takto chtěl cílit svoji nějakou kampaň a vymyslet takovýhle produkt. Kdyby náhodou nebyl, tak třeba byste se inspirovali jiným ovocem. To byl druhý vtipný moment, jo. A zajímalo by vás, kde nejlépe uspějete s nějakými třeba doplňky pro uživatele Apple, kde se tedy nacházejí ti uživatelé, kde se nacházejí fanoušci Apple nebo někdo, kdo k Apple něco schání. A na to podivu vám Český statistický úřad teda neodpoví. Žádná takováhle data nejsou. Výsledky voleb, myslím, taky asi nebudou s tím moc nějak korelovat, takže co zkusíme. Já jsem zkusil Google Trends, asi ti, kteří znáte, tak si pamatujete, že ještě nedávno se jmenoval Google Insights for Search anglicky. V češtině se jmenoval tak trošku nešťastně statistiky vyhledávání nebo tak nějak. V každém případě teď už je to spojeno do produktu Google Trends. A je to moc hezký nástroj, kterým jde hodně zajímavých věcí si ověřit, vyzkoušet. A jedno z nich je právě hledanost určitých slov, respektive celých potom velkých skupin, třeba frází obsahujících nějaká slova, takové ty volné schody v různých regionech, tedy České republiky, když se to tak nastaví a omezí. A já jsem tedy zkusil to potom, vyšla mi taková hezká heatmapa, nevím, jestli je i zezadu dobře vidět tam ty odstíny. V každém případě už takhle na první pohled se zdá střední Čechy, Plzeňsko, Karlovarsko, pak Zlín. To mi přišlo trošku divné. Ta mapa jde přepnout, jak vidíte tím odkazem tamhle
City jde před tom, aby ukázala i města nějak výrazný, tady ten zvík ještě víc vyskočí, to už mi přišlo obzvlášť divné, že by teda zrovna se skoro většina českých fanoušků Apple koncentrovala ve Zlíně. Tak jsem to zkusil nějak tady zkontrolovat ještě dalším nástrojem, který také určitě budete znát. A to je Keyword Tool, vlastně nástroj na návrh klíčových slov, který je jednak součástí AdWords, ale je dostupný i samostatně. A tam jsem přímo tedy na to zkusil Apple Zlín, co mi to vrátí. No a on se ukázal, že to je kino. Je tady někdo ze Zlína? Asi ne. Tak prostě evidentně, když bychom teda navštívili Zlín, tak to je docela užitečné na tom Google. Nemusí člověk nikam cestovat, může velmi rychle zjistit, že spojení Apple a Zlín jako mnohem častěji asi znamená kino. A s touhle znalostí jsem se vrátil do toho, do těch Google Trends a tam naštěstí jde jako používat nějaké jako lehce pokročilejší dotazy. Jeden z nich je tedy z těch kvalifikátorů je minus, vlastně něco zakazující určitá slova, zakázal jsem, to si nemá Golden, asi teď jak na to koukám, tak ještě jsem měl Gold zakázat taky. Takže to ještě nebude úplně přesné, ale šlo by to pomocí toho vyladit. Vidíte, že ten Zlín sice bude jako dost modrý, ale přece jenom jako už asi je lépe vypovídající ta mapka, stejně tak jako tady už jako trošičku víc z toho vyplynuly ty další města. No, nicméně, myslím si, že úplně zase tak jako zázračný nástroj ty Google Trends zrovna na to geografické umístování jako nejsou, je to spíš takový rychlý náhled. Asi kdybych reálně potřeboval zjistit, kde se nachází nejvíc uživatelů Apple, tak bych už použil nějaký vlastní web, kdybych měl nějaký hodně veliký, anebo bych poprosil nějakého kamaráda třeba, který má nějaký hodně veliký navštěvovaný web, někoho ze Seznamu třeba, nebo tak někoho, aby mě na chvíli pustil k jeho statistice návštěvnosti, protože z Analytics, já jsem teda naštěstí nějaký takový web měl, takový z navštěvovaný Analytics, tak jsem tam vykoukal jako kombinaci. Když nastavíte na jednu stranu jako prohlížeč a operační systém Macintosh a potom si uděláte report podle vlastně míst, ze kterých přistupují ty návštěvníci, tak dostanete nějakou takovou tabulku. Vidíme, že ten Zlín tady je, ale už je pod nějakou hranicí, teda 2, respektive 1,5%, pak už to rychle klesá, vlastně zjistíme, že všichni uživatelé jako jsou v Praze, jako Google Trends si říká, co chce, tak nějak zdá se, že všichni přicházejí skoro z Prahy, 81%. Takže ne vždy vystačíte s nějakými otevřenými daty, je dobré prostě mít možnost sjednat někde jinde a Google Analytics můžou být velmi zajímavým zdrojem i takovýhle tedy marketingových dat, nejenom dat o tom, jak se chovají uživatelé na vašem domu. Tak, ještě jeden vtipný moment, poslední už slibuju. Abychom se podívali, co ještě ty Google Trends umí, tak jak název napovídá, umí nějaké trendy hledanosti. Že dáte tam nějaké slovo, vždycky napadnou nějaké zprostěrničky, tak jsem zkusil sex. Zjistil jsem, že to s ním jde nějak z kopce. To jsem teda zjistil bez Google Trends určitě. Ale tak nějak globálně teda v té České republice, to zase potěšující, není to jenom můj problém. Takže tady vidíme nějaký sestupný trend a teď zajímavé je hledat třeba čím je způsobem, že jo? Nebo čím je to vyváženo. No, tak já jsem zkusil Facebook a takže to je taky výborný nástroj na porovnávání těchto trendů, ať už působíte v nějakém biznesu, zajímá vás, jak se vyvíjí jako celý ten váš obor, nebo nějaká jeho část, já to třeba doporučuji cestovkám, aby takhle pravidelně si tím zkoumali jako popularitu různých destinací těch Chorvatska, Egyptu a Turisko a takovýhle prostě porovnávat, jak vlastně to lidé hledají, ale jak to hledají třeba i s nějakými modifikátory. Nedávno jsem s
zkoušel právě frázi Chorvatsko ubytování, že jako nějakou doplňující. A ta velmi rychle, to je už poslední 4-5 let, a zrychluje se to ten růst. Co to asi znamená, že když lidi hledají přímo chorvatskou ubytování, zřejmě se trochu přece jenom i v tomhle hodně konzervativním segmentu nějakého ježdění někam k moři na pláž, tak se trošku odklání od těch cestovek a hledají si to sami, že jo, chtějí tedy si najít sami ubytování a sami tam nějaké bez cestovní kanceláře. Takže to je zrovna třeba asi pro cestovní kanceláře, to je nějaký ne zcela úplně dobrý, ale myslím si, že když si pohrají s tím nástrojem, tak tam najdou zase naopak nějaké pozitivní nové příležitosti. Ono jedno z těch srovnání, které tam můžete dělat, je, tady jsem teda srovnával dva dotazy, ale proti sobě, ale můžete srovnávat i třeba jeden dotaz v různých zemích, takže pokud například usoudíte, že ve vašem oboru nějaká země má náskok před Českou republikou, já nevím co, nějaká západoevropská, Spojené státy, něco takového, tak můžete koukat, jak se ten trend vyvíjí tam a jak potom ten český ho nějakým způsobem dohání. Na několika příkladech se můžete jako naučit odkoukat ten typický posun a pak s ním třeba nějak kalkulovat při zavádění nějakých nových výrobků služeb tady v Česku, kdy bude ta ideální doba. Jedno z dobrých využití Google Trends, myslím si, je i nějaké měření, když měření je možná trochu silné slovo, ale aspoň odhad vlivu nějakých offline kampaní. Tady pustíme. Potřebuje změnu, XXX služce se ženu. Víš, já chcou každopádní židlikou, vím rychle a už by vím. XXX služce, ta, otevírá, ta, celý mužské, ta. XXX služce a Mabelix otevírají 8. července v Praze Studulkách, největší dům nábytku v České republice. Tak, takže to byla jedna taková populární, oblíbená offline televizní kampaň. Teď někdo by neznal. A pustit ještě jednou třeba, jestli tak na konci. No a pojďme se podívat, jak vlastně změřit vliv takovéhle offline kampaně. Tady mám teda celou stránku těch Google Trends, dal jsem tam XXX Lutz. Kdybyste si někdo nepamatoval, kdy byla poprvé vysílaná v televizi ta kampaň, tak to okamžitě zjistíte v červenci 2010. No a zdá se docela, že to fungovalo, aspoň teda v ten okamžik, kdy se vysílala. Že no, tak opravdu to hodně lidí hledalo, pak to sice kleslo, ale tak jako udržuje se to povědomí, hledají to furt, tak to třeba nebude tak špatný, asi to prostě nějak fungovalo. No, ale nedělejme předčasné závěry, přijměte si, že tady jsou v těch Google Trends doporučené i nějaké související dotazy, on ten Google otvora jako ví, co jak lidé tak různě jak si postupně hledají v rámci jednoho toho sezení třeba a z toho odvozuje takto nějaké související dotazy. Jeden z nich je tam třeba z konto, a protože už víme z toho Sexu a Facebooku, že umíme porovnávat víc vlastně klíčových slov, tak zkusíme to z konto tam přidat. A to přesto, že zase tak moc nějaké výrazné, nespomínám si, že by mělo v televizi nějaké výrazné kampaně, tak zdá se, že je na tom dlouhodobě skoro lépe, že jo? Sice v té době, kdy začal ten XXX Lutz, tak jako bylo níž, ale teď už se drží lépe. No, zkusíme přidávat ještě další. Byla tam Kika, tak no, ještě lepší. A není tady náhodou někdo z toho XXX? Asi by neměl vidět ten poslední obrázek, to jsem tam přidal ještě IKEA teda. Která sice má jenom pár prodejen, ale přesto se jí nějak daří ty ostatní řetězce. Vlastně početně zastoupenější, tak se jí daří válcovat jako velmi, velmi tvrdě. No ale nic, nezoufejte, jestli tady je někdo z Kiki, se skontá, z něčeho, tak máte kamerus aspoň, jo? Tak ještě na to má vůli, na náš.
Takže tohle mi přijde taky určitě zajímavé, jestli používáte jakoukoliv offline reklamu, nemusí to nezbytně být televize, určitě to jde regionálně třeba i rozhlas takhle sledovat, nesledovat billboardové kampaně u dálnice, tohle to všechno se dneska už hodně promítá do hledání, většina vlastně těch offline kampaní by měla vygenerovat nějak zvýšený, výrazně zvýšený objem hledání, pokud nevygeneruje, asi je něco špatně, asi si někdo třeba nezapamatuje vůbec tu značku z té reklamy nebo něco takového. Tak, poslední příklad takový podrobnější, který tady mám, někdo možná budete znát, já jsem na to napsal nějaký článek, pak tam na něj bude odkaz, to tam si přečtete mnohem podrobněji o tom, ale poslední příklad na to, jak využít právě různé Google technologie, tady tři konkrétně hned, takové hodně podrobné analýze klíčových slov. Já nejdřív možná vysvětlím, čím je to dobré, ta analýza klíčových slov, ty z vás, kteří dělají PPC nebo dělají optimalizace pro vyhledovače, tak to vědí, je to dobré prostě k tomu, abyste zjistili, co lidé hledají a mohli se na to zaměřit, ať už to je v tom placeném vyhledávání nebo v tom přirozeném. Nicméně ono je to dobré i z nějakých dalších důvodů. Ten příklad je založen na tom, že máme někoho třeba, kdo se usmyslí, že bude prodávat vysavače. A něco o nich ví, ale chtěl by si co nejpřesněji zmapovat, jak vlastně lidé o vysavačích uvažují, jak si je nějak v hlavě člení, spořádávají se, skupují. A to jde velmi dobře z dat právě toho, co lidé hledají. A výborný nástroj na tohle je ten keyword od Google, který už jsem tady zmiňoval. Kam zadáte slovo vysavač a on vám vlastně vrátí všechny dotazy, které to slovo vysavač či vysavače v nějakém jiném gramatickém tvaru obsahují. Bohužel tady musím teda trošičku, byť jsme na akci sponzorované Googlem, že tak bychom neměli, ale musíme trošičku jako tady upozornit na jeho konkurenci Seznam, to asi budete znát taky. Taky se tím dá vyhledávat, tudíž taky to schromažďuje nějaké ty vyhledávací dotazy. A také to má systém na placenou reklamu S-Click, který má podobný nástroj a ten nástroj sice je hrozně ošklivý a hrozně špatně se používá, ten je mnohem krásnější a mnohem použitelnější, leč ten nástroj toho S-Clicku dává těch dat trochu víc, trochu dost, někdy víc těch dotazů, má prostě jinak nastavený ten práh té hledanosti, kdy ještě ukáže ten dotaz a Google má nastavený dost vysoko, takže jich neukazuje tolik. Takže upřímně, jak si tyhle ty data vlastně pro ten článek jsem získal z toho S-Clicku. Nicméně z Google bychom získali podobná, jenom by jich nebylo tolik. Z toho S-Clicku jsem jich získal teda přes 1500 těch dotazů obsahujících slovo vysavač či vysavače, z Google by jich bylo řádově asi několik set, bych tak odhadoval. Tak, jak asi tušíte, vložil jsem si to do Google, do toho Google Docs spreadsheetu, ten já Excel a Word a tyhle věci vůbec nepoužívám, používám jenom ty Google, nějak mi to po podivu už asi 5 let stačí zcela. Tím jsem začal, takže tam jsem takhle naimportoval ta data, získal takovou jednoduchou tabulku, s tou cenou za klik jsem potom už dál ani nepracoval, pracoval jsem s tou hledaností, jenže když máte v tabulce 1580 dotazů, tak to je strašný zmatek, jo? Z toho jako nic moc neuspořádáte, respektive uspořádáte, dřív jsem to tak dělal, takže ručně, takže to musí nějaký, ale dá to strašně práce, ale naštěstí už jsem asi někdy před dvěma lety objevil, nebo Josef Šerka mě na to navedl, abych mu tady poděkoval, teda takhle veřejně si to pak někde mu donesete někdo, nebo to uvidí na záznamu, tak mě navedl na moc chytrý nástroj, který se jmenuje Google Refine, který na rozdíl od většiny těch ostatních Google nástrojů není tedy tak úplně online k dispozici, musíte si ho stáhnout, musíte si ho nainstalovat, ne, ale postažení tedy nějak spustit, on vám tam spustí takový nějaký serevřík na tom vašem počítači, a to se neděste, jo, to neobžívám, to ani si nevšimnete, prostě tam něco poběží a otevře se vám rovnou potom spuštění jakoby lokální webová stránka, přes kterou už se s tím pracuje a pracuje se s tím jako velmi hezky lidsky, myslím si, že i lajci to zvládnou dobře. A hlavní výhoda toho Refine je v tom, že právě umí různé, on tomu říká práce s nějakými fazetami, umí vlastně združovat ty textové, v tomto případě ty dotazy, podle toho, že obsahují nějaké společné slovo. No.
Takže jde tam třeba velmi jednoduše udělat to, že z toho vynecháte na chvíli to slovo vysavač, vysavače a tak, zbyde vám to ostatní. A on vám teď ukáže vlastně takovou frekvenční analýzu, z jakých slov nejčastěji to ostatní se skládá. Vy na to můžete různě klikat a přešoupávat si to a tím dostávat dotazy, které obsahují už jenom nějaké typy těch upřesnění. Já tady mám příklad třeba jednoho takového upřesnění, které jsem pracovně nazval princip funkce toho vysavače. Vidíte, že jich je 18, 19, 19 vlastně různých jakoby upřesnění toho, jak ty vysavače mohou fungovat, ale mají velmi už různou potom četnost toho hledání, takže převažuje prvních nějakých, já nevím, 5, 6 robotické vysáčkové centrální takové, pak už je třeba s oklepem nebo něco takového, už jsou jako méně často hledané. Ale i tak je to zajímavé, já se teď vrátím oklikou k tomu, proč je dobrá takováhle analýza, i když nechcete třeba dělat SEO nebo PPC reklamu, prostě protože ti lidé takhle v hlavě mají uspořádané ty vysavače a přemýšlí o nich tímhle způsobem, tak asi je velmi logické takhle podobně jim nějak uspořádat i web. Jo, takže jestliže byl by jaksi jedna z důležitých těch typů upřesnění, je ten princip, asi by nějaké menu nebo nějaké filtry nebo nějaký výběr na tom webu měl podle těch různých principů těch vysavačů být a ten člověk by si měl mít možnost to takhle nějak filtrovat. Tak, jinak kromě toho Google Refine jsem tady použil opět i ty Fusion Tables, když asi to nebylo úplně nezbytné, asi ten Refine by stačil. Z něho jsem potom to vrátil zpátky do toho Googleho spreadsheetu a ten už se umí takové ty klasické kontingenční tabulky, které asi pokud nepoužíváte vůbec, tak je znáte určitě z Excelu a těmi vlastně jsem vygeneroval tyhle ty výsledné žebříčky vlastně podle té hledanosti. Hezké je, že podle toho můžete udělat nějaké grafy, tady pro zajímavost zase je vidět, jaké všechny ty, já tomu říkám, dimenze jsem vlastně, či ty různé typy toho upřesnění toho slova vysavač, jaké jsem tou analýzou objevil, kromě toho principu, úplně nejčastější na prvním místě byla značka, prostě hledají vysavač společně s nějakou značkou, k čemu se hodí, jestli, já nevím, na podlahu, na kamna nějaký, na popel a takhle věci, velikost, jestli je ruční, nebo naopak není ruční. A tak dále, ale už to zase hodně klesá, vlastně vidíte, že ty zhruba prvních 5 asi nebo 4 ta upřesnění jsou nejdůležitější. Takže kdybyste si náhodou někdo dělali e-shop s vysavači, tak se běžte podívat na ten článek, je tady takhle odkázaný, já potom někde zveřejním tu prezentaci, takže tam si budete moc klikat a dostávat se na ty zdroje, ze kterých jsem čerpal. Takže běžte se podívat na ten článek, on je opravdu šíleně dlouhý, ale je to tam napsané podrobně a hlavně tam jsou odkazované a veřejně k dispozici všechny ty zdrojové tabulky, ze kterých to vychází, takže tam uvidíte i přesně, jak teda vlastně je to v těch tabulkách vůbec poskládané, aby to takhle fungovalo. Pokud neprodáváte nebo nechystáte se prodávat vysavače, tak snad vás to bude inspirovat aspoň k nějaké podobné analýze v nějakém jiném oboru. Tak už jenom velmi rychle pár dalších nástrojů, které tedy používám často nebo aspoň někdy pro marketingové účely. Jeden z nich, jak podivu, velmi málo známý je tady ten Google Global Market Finder. Můžu se tak, kdo ho zná? No, to je jeden, jo. Dva nebo tři. Tak to je dobře, tak aspoň jsem něco teda tady měl, co vlastně znáte. Myslím si, že to je velmi praktická pomůcka pro kohokoliv, kdo chce začít něco dělat v zahraničí. A ještě si není tak úplně jistý, kde. No, což možná pro někoho z vás jak si to působí jako dost takový umělý případ, ale já jsem se s ním setkal několikrát, může to být nějaký, já nevím co, webový startup, který prostě chce začít nějaké menší třeba zemi pro začátek, něco si tam vyzkoušet. Může to být nějaký výrobce český, něčeho úplně klasického, tradičního, který chce rozšířit prostě export do nějaké země. A
V obou těch případech by mělo to jednotící být, že tedy chce primárně použít nějakou webovou reklamu jako takový hlavní kanál toho SP expanze, typicky právě AdWords, protože oni v zahraničí ten seznam a ten sklid moc nemají, oni tam většinou mají ten Google. Takže nic jiného než AdWords obvykle není k dispozici. No a jsou jaksi dost velké rozdíly mezi hraností a konkurenčností vyjádřenou nějakou cenou, typickou cenou za klik. A to právě řeší ten Global Market Finder, on funguje tak, že vy tam zadáte nějaké slovo nebo fráze, já jsem zadal hotel v Praze, a on vám tím jeho překladačem to nám přeloží, to bohužel je skryté, nevidíte tak úplně, jestli to přeložil dobře, ale já mám zkušenost, že u těch komerčních frází většinou ano, protože on je zahrnuje ty překlady často i do těch volných schod v AdWords a tak, takže tohle s tou myslím si docela dobře. Přeloží je do jazyků, jak si to nastavíte, vy si tam můžete nastavit konkrétní země, můžete si tam nastavit Evropskou unii, můžete si tam nastavit, já nevím, nějaký ty G9 a 8 a 18, já nevím, co prostě všechno ještě. A ukážu vám takovou krásnou tabulku, kolik jak si by ten hotel v Praze v tom daném jazyce, v té dané zemi, přibližně měl šanci teda na nějakou hledanost. Ten sloupec hned za tím histogránkem a jaká by tam byla cena. A rovnou vám to i se třídí tak nějak podle té příležitosti, což je ten sloupec hned za tím názvem té země, že jo, kde usoudí, že tam je nejlepší poměr té ceny a té hledanosti. No, ale vybrat si můžete samozřejmě, jak chcete sami. Takže to mi přijde jako velmi, velmi takový šikovný, rychlý nástroj pro rychlou orientaci, na jakou zemi se třeba zaměřit. Může být dobrý i čistě pro správce PPC, jo? Nemusíte nezbytně chtít expandovat s výrobou jaderných elektráren někam do Finska třeba, ale můžete prostě spravovat klientovi PPC kampaň, má být globální a potřebujete snížit cenu. Tak to je docela typický úkol, když není tak úplně nezbytné jakoby zvyšovat počty těch kliků, ale spíš snížit tu cenu, tak si můžete najít prostě levnější zemi, že jo? Místo třeba, já nevím, do Británie to posílat tu reklamu do Austrálie, samozřejmě pokud teda to dává smysl, že jo? Pokud ten produkt je tam jako prodejný a dopravitelný a tak dále. Což asi nejvýraznější u nějakých těch elektronických digitálních produktů. Tak, takže to je tenhle nástroj a poslední, co tady mám, příklad je Google Alerts, ty zase naopak asi budete znát, kdo zná Google Alerts. No, to je tak polovina asi, přes polovinu možná. Výborná věc, já se dost často takhle ptám, kdo to zná, a vždycky mi lidi říkají, jo, to známe, pak se ptám, kdo to používá, a jak se ptám, kdo to opravdu pravidelně používáte. No, to není tak špatné. Ale asi to je trošičku méně, než kolik jenom znám. Já si myslím, že to by měla být jedna ze základních povinností prostě internetového marketéra, tohle aspoň nějak nastavené. Je to pro ty, co neznají, je to vlastně takový monitoring tisku, když to tak zjednoduším, vlastně monitoring všeho, co nového se objeví v Google od okamžiku, kdy si to nastavíte. Já tady ten příklad, jak mám nastavený, tak je na jméno Martin Lev, to je můj bratranec, cestovatel. A je to prostě nastaveno tak, aby to zahlásilo vlastně pokaždé, když Google objeví nějakou novou stránku nebo nově změněnou stránku, ve které se tedy nově objeví jeho jméno, které nějak píšou. A ten výstup může jít buďto mailem, si můžete nastavit denně, jednou týdně něco, nějaké agregace, a nebo do RSS-ka, já to používám v kombinaci s tím Google Readerem jako RSS-ko. Takže tady je příklad třeba, kdy z jeho nějakého cestovatelského promítání někdo dal na YouTube nějaký, sestavil playlist vlastně z toho, co on při tom promítání tam hraje za muziku, tak to bylo docela zajímavý takový impuls, že se to teda líbí lidem, ta muzika, že třeba by to mohl sám nabízet takhle ty playlisty na YouTube nebo něco takového. To, jak na to budete reagovat, na ty případy, které takhle objevíte, samozřejmě už je vždycky vaše věc, ale myslím si, že pro ten internetový marketing je nesmírně důležité jako vědět o těch místech, kde se o vás píše, kde o vás někdo diskutuje a tak. Bohužel to nedosáhne na nějaké facebookové profily a tak, a to už potom je potřeba použít nějaký profesionálnější nástroj. Máme tady
lidi z Hájničky a Taxatak, kdyby vám určitě něco potom řekli třeba o Ataxo Social Insideru, který je určen právě potom pro nějaké profesionálnější monitorování těch sociálních sítí, ale už to stojí nějaké peníze, že ty Google Ads jsou zájmo a jsou strašně, strašně fajn. Mám tady takhle shrnuto jenom pro pořádek, co vlastně všechno byste si měli monitorovat, asi nezbytně právě minimálně tu svoji značku, svůj název, ale stejně tak třeba názvy konkurentů, nějaká jiná oborová slova, nějaké akce, veletrhy, něco takového, co prostě souvisí s tím vaším oborem. Tak. No a to je všechno. A jenom už shrnu teda to, co tady zaznělo, nebo aspoň částečně jsem se toho dotkl, abyste měli nějaký tady seznam, o čem všem uvažovat. Od jsem tu nehovořil o vyhledavači jako takovém, že jo? Tady jsem ho teda pro jistotu dal na první místo, protože to určitě dělám nejčastěji. Stále nějaké rešerže, kontroly, konkurence a tak dále, sledování toho, co vůbec jde, ale z toho v češtině zase tak moc furt nalézt nejde, jako jde objevit hrozně zajímavé mezery na trhu, vlastně jenom tím, že kombinujete ten keyword tool, zjišťujete, co lidi hledají a pak se kouknete, co vlastně nacházejí, že jo, na ty dotazy. Často zjistíte, že jako nic moc relevantního nenacházejí, že ten obsah prostě chybí. Jo. Takže vyhledavač určitě používám prakticky neustále, že jo, každou hodinu, řekněme, když bych to nějak takhle kvantifikoval. Ten keyword tool používám určitě několikrát týdně, možná skoro se to blíží jednou denně, něco ověřuju, zkouším a tak, takže to je určitě velmi, velmi, velmi frekventovaný nástroj. Ty Google Trends už méně často, ale párkrát do měsíce to zřejmě bude. Google Alerts mám prostě nějak nastavené a používají se sami, že jo, to je na nich to uvabné, ale jenom musím teda bohužel sledovat RSS-ka. Google Analytics v podstatě taky denně. Připomenu tady v tom shrnutí, aby jsme to zapojili ještě do nějakých dalších Googlech technologií. Až si pustíte, případně pokud jste neviděli toho Romana Potavora, který tady měl přede mnou o Google Analytics, tu moc hezkou přednášku, tak mám pocit, že tam nezmiňoval, že Analytics mají API. A přes to API můžete ta data nadspat do zase toho Google spreadsheetu. Můžete i do Excelu, jo? Ale nějaké ty pluginy do Excelu tuším jsou placené, než to ty do toho Google spreadsheetu jsou zadarmo, to je jedna výhoda. A druhá výhoda, že já teda jak funguju trošku jako taková agenturka, a větší agentury určitě by to ještě víc využili, tak ty Google spreadsheety mají tu obrovskou sílu v tom sdílení, že jo? Vy vlastně můžete tím dělat pro klienty, také agentura, nějaké reporty a tak, cokoliv tam naživo zadáte, tak ten klient, když má adresu toho spreadsheetu, je schopen si to otevřít, vidí tam hned ta živá data, když se to zkombinuje s tím API, které je schopno nějakým způsobem tam automaticky ta data aktualizovat třeba, tak se z toho stává velmi, velmi zajímavý reportovací nástroj, který dokáže kombinovat ta data z Google Analytics s něčím dalším, s nějakými data z nějakých dalších zdrojů. Takže to využívám také hodně. Ty Google Docs, jak jste pochopili, asi tedy používám místo různých těch Excelů a takových věcí. Ty Fusion Tables, občas také ten Google Refine, jsem opravdu těch posledních pár let na něj hodně si zvykla na ty velké analýzy, klíčové slovo, to používám velmi často. A ten Global Market Finder, přiznám se, použil jsem ho párkrát, jo, takže neměl jsem zase pro to tolik příležitostí, ale věřím, že někdo z vás třeba jich najde víc. Takže to je už opravdu skoro všechno, jenom poslední ještě připomenutí. Byť tedy se tady opravdu bavíme o Google, tak nezapomínejte, že data jsou leckde, nejenom v Google a nástroje. Mně se třeba moc bylo tady to zveřejnil seznam nedávno. Je to vlastně mapa vytvořená z toho, jak lidé hledají trasy na mapách CZ, že jo? Tak to je zase pro ty cestovky může být velmi zajímavá věc, tak jako rád takhle schromažďuju takovéhle vždycky, když někdo zveřejní nějaká data. Ten Český statistický úřad jsem tady uváděl, to je výborný zdroj na všechno možné, co souvisí s obchodem a marketingem. A to jde zase nějak kombinovat, takže úplně poslední obrázek, který tu mám, tohle jsem si vytvořil jako kombinaci právě dat z Českého statistického úřadu, věková struktura obyvatelstva, a z Facebooku, z toho svého reklamního nástroje postahovaná věková struktura uživatelů Facebooku. Jo. Takže to je jenom tak, jako takové memento trošku na
Na závěr, Facebook je hodně populární, ale jak vidíte z těch grafů, tak od určitého věku tam v podstatě jako je nějaký naprosto zanedbatelný podíl populace. A z Google byste se tohle, bojím se, po nějak nedověděli, takže kombinujte těch dat víc. Ale na druhou stranu ty grafy se vytvořil zase v těch Google spreadsheetech, tak moc děkuju, že jste mě poslouchali, že jste odhalili všechny vtipné momenty a zasmáli se tam. A asi necháme teď opravdu prostor nějaké volné diskuzi. Ivane, je tady ještě nějaký mikrofon třeba, že by mohl kolovat nebo něco takového? Ne, asi není. Tak prostě, a je tady nějaké jídlo třeba připravené nebo... Tak já bych poprosil pro potlesk, pro Marka. Určitě to byla hodně zajímavá přednáška, určitě jste se dozvěděli hodně zajímavého. A teďka to můžeme nechat tak, že se můžou pokládat dotazy, to znamená, máme to tady ty trička, takže budeme za ty nejlepší dotazy. A pak se to tady nějak zbalí a jsou tam připraveny nějaké sušenky, takže může probíhat networking. Jo. Kdo bude chtít, tak může odejít, případně se ptát něco Marka, případně se můžete mezi sebou spojovat, dozvídat si něco zajímavého. Potom tam je otevřený bar, tak pokud si chcete něco koupit, tak si tam můžete cokoliv dělat. Takže teďka, jestli máte nějaké dotazy, tak tady na Marka. Dobře, takže se ptejte a ještě budeme chvíli takhle si povídat, takhle uspořádat a pak na ty sušenky a já tady budu ještě určitě tak minimálně v těch 9, takže si nemůžete pak na cokoliv odchytit. Tak. Nikdo nic nechce se zeptat. Tady, krátně odvážná. Jak vlastně co nejlíp ověřit to, nebo zjistit to, co ten Google na nějaký to klíčový slova najde, protože on může čím dál tím víc kladě důraz na osobní preference toho člověka. Tak jak tohle nějak řešit v globálním hledisku, jestli to vůbec nějak jde? To je velmi dobrá otázka. Asi zase většina z vás ví, že v podstatě nějaké univerzální jedny výsledky hledání Google toho vyhledavače neexistují. Oni neexistují už hodně dlouho. Jo? Ono už před mnoha lety začal s nějakou tou personalizací, že postupně jakoby přidával, původně to bylo jenom pro přihlášené a byl to nějaký opt-in tuším, pak se změnil nějaký opt-out, že teď už ani nemusíte být přihlášeni. V podstatě minimálně, i kdybyste měli úplně čistý prohlížeč bez cookies, bez ničeho, tak se pokusí jaksi zjistit, odkud vlastně ten dotaz kladete, podle IP adresy, podle Wi-Fi, podle něčeho. A tomu ty výsledky přizpůsobí. Vy to můžete změnit dneska už v tom levém sloupci, nastavit nějaké jiné město a takhle to asi většina lidí moc často dělat nebude. Takže to je nějaká první úroveň, ale jakmile není úplně čistý ten prohlížeč, máte tam písat, tak prostě ty výsledky jako přizpůsobuje. Někdy ne tak dramaticky, ale prakticky vždycky v té první desítce je něco trochu jinak pak u každého uživatele. No. Jak to zjišťovat? Tam jde o to, proč to chcete zjišťovat. Jo? Oni jsou dva důvody, proč se dívat vlastně takhle na ty pozice. Takový ten asi bohužel častější je ten, že vlastně z toho chcete nějak poznat, jak dobře třeba optimalizujete pro vyhledavače. Jo? Ale to z pozic takhle zjišťovaných v podstatě nešlo zjistit, troufám si říct, asi nikdy. Jo? Tam hlavní ten důvod není ta personalizace těch výsledků, ale ten hlavní důvod je, že těch dotazů je prostě moc, že měli jsme tady ten příklad, zvaný ten longtail, určitě většina z vás ví, co to znamená. Ti, co nevědí, tak to znamená v podstatě to, že na ten vysavač mám těch 1580 tady dotazů, co jsem tu ukazoval. Jo. A jasně, mohl bych asi prostě nějak monitorovat všech těch 1580 dotazů, ale ten pohyb těch výsledků jako v čase je velmi, velmi jaksi rychlý, jo? Takže ono by mě vycházelo každý den trošku něco jiného, něco by od kousek vylezlo, něco by o kousek spadlo. A když by mě šlo o takovou tu základní otázku, jestli teda jsem něco udělal dobře s tím webem a jestli tento týden jsem na tom lépe, než jsem na tom byl jako týden minulý, tak na to mě to prostě neodpoví, to zjišťování těch pozic. Jo? Takže pro tenhle ten účel si myslím, že je nejlepší najít si nějaké
agregované metriky právě z návštěvnosti, já osobně to tedy tak dělám, přijel sleduju návštěvnost, sleduju nějaké i tam poměrové ukazatele, velmi zajímavé, a z Google Analytics zjistitelné jsou údaje o právě celkovém počtu dotazů, přes který vám chodí návštěvníci, o počtu vstupních stránek. No, to je třeba velmi zajímavá metrika, máte web, ten má 1000 stránek a vám chodí z vyhledavačů návštěvníci jenom třeba na 50 nebo 100 z nich, jo, tak co tam dělají ty ostatní, flákají se, že? To je strašná neefektivita. Takže to jsou metriky, které, jak si vám řeknou, právě jestli děláte SEO efektivně, dobře, využíváte ten potenciál naplno, můžete různě dělit mezi sebou tyhle ty čísla, návštěvy, počty vstupních stránek, počty dotazů, vychází pak takové zajímavé ukazatele, které v absolutní hodnotě neříkají vůbec nic, ale říkají hrozně zajímavé věci ve vývoji nějakém v čase. Jo. Takže tohle právě přesto, aby si tahám do těch spreadsheetů a ten vývoj v tom čase sleduju, že dělám různé experimenty, něco změním, já nevím, v titlu na celém webu s 10 000 stránkami prohodím, protože vždycky tam bývá nějaký název stránky a firma, že jo, a někdy to je v tomhle pořadí a někdy v opačném, tak to zkusím takhle párkrát prohodit a co to udělá s těmahle číslama. Ono většinou nic, že jo, ale někdy jo, jo, a zjistíte někdy tím jako docela zajímavé věci právě díky tomu, že pracujete s nějakými statisticky relativně velkými čísly, které už něco říkají, když to jednotlivé pozice na jednotlivé dotazy by vám jako neřekly vůbec nic. No nicméně pak je druhý samozřejmě důvod, proč se dívat na ty výsledky hledání na ty pozice, a to je nějaký kontext a konkurence, že jo, prostě chcete vidět, kdo další se tam objevuje, jak se vlastně objevujete spolu s ním, že jo, tam už nejde ani tak moc o to, jestli nad ním, pod ním, o pár míst, ale spíš jako co tam třeba vy máte v tom titulku a úryvku, co on, že jo, jestli se tam nějak odlišujete dostatečně tou jakoby nabídkou, která ta stránka takhle vyzařuje ven do těch výsledků hledání. No a na toho nic jiného není, než to zkusit jakoby hledat a koukat na to a spolehat, že aspoň pro tento účel jakoby tam objevíte na x dotazů právě ten kontext, to, jak tam vypadají ti vaši konkurenti a jak vedle nich jakoby vypadáte vy. Ale jasně, je to nepřesné, ale nedá se s tím asi nic moc dalšího dělat. Jo. Takže když to shrnu, tak hlavně pokud je opravdu o zjišťování výsledků SEO, tak zásadně na základě analýzy návštěvnosti to dělám. Tak, další? Napadlo ten nepad, je vůbec zajímavá smrtnost, předpokládám, že tam jsou také velice zajímavé data, k čemu nejčastěji se používáte. Webmaster Plus, to je dobrá otázka, ano. Webmaster Plus, můžeme navázat na ty pozice, tam v podstatě nějaké informace o pozicích jsou, přenášejí se nějakým způsobem do Analytics, že jo, být trošku ořezané. A ano, zase pro nějaký jaksi náhled toho, nebo případně nějakou hledání nějakých příležitostí třeba, je to výborná věc. Jo. Kdo neznáte, tak Webmaster Plus už poslední zhruba tak 2 roky se to zpřesňovalo. Z začátku tam bylo vždycky jenom průměrná pozice na nějaký dotaz. To je naprosto k ničemu, protože průměrná pozice je 69. ale je to dané tím, že jste prostě 100x na prvním místě a jednou na 860. Takže průměr je na nic, ale nějakou dobu už tam jsou ty distribuce podle opravdu pozic, že tam jako když to rozkliknete, dostanete přesnější tabulku, na jakých pozicích se ty dotazy jak často nacházejí. A hlavně, co je zajímavé, máte to tam porovnané s tím zobrazením, že jo? Čili tak nějak vidíte, asi ne, kolikrát lidi hledali, to je prostě zase nějaké takové magické číslo, které nikdo neví, co znamená, ale budíš nějakým způsobem vyjadřuje jakoby hledanost toho dotazu. A proti tomu máte vlastně ty svoje kliky a svoji míru pro kliku, která někdy třeba zjistíte, že je překvapivě nízká, že jo, než byste čekali. Jo. Takže to jsou podle mě velmi dobré příležitosti, nebo zjistíte, že jste právě typicky na nějaké až druhé či třetí stránce vyhledávání dlouhodobě stabilně na nějaké dotazy. To jsou ty nejlepší příležitosti úplně, když je to opravdu jaksi hodně hledaný, obchodně potenciálně zajímavý dotaz. Tak dostat ho z druhé stránky výsledku na první, že jo, je samozřejmě mnohem snažší, než ho dostat jako od nikud, že jo, na tu první stránku, jo, a ten nárůst té návštěvnosti může být jako velmi, velmi výrazný. Takže ano, to používám pro takovéhle vlastně vyhledávání těch příležitostí.
Ale zase právě tím počtem těch dotazů to není úplně ideální nástroj na měření nějaké celkové nějaké kvality či efektivity té optimalizace. Jinak, když už jsme u těch webmaster tools, určitě všichni, kteří tedy máte nějaký web, a vám o to, aby se aspoň měl nějakou šanci se zobrazovat ve výsledcích hledání Google, tak minimálně si tam nastavte nějaké takové ty mailové upozornění, třeba jo, pokud nechcete opravdu s tím moc mít práce, jenom chcete mít jistotu, že něco není úplně špatně, tak si tam nastavte mailové upozornění na různé takové ty zjišťované chyby. Google, když potom zjistí, že něco opravdu se někomu nedaří na tom webu, nechce tam příliš mnoho, já nevím, neexistujících stránek, nedaří se mu stáhnout robots.txt, takovéhle prostě nějaké věci, je tam nějaký malware třeba, hrozí tam nějaká penalizace, to dneska se stává docela často těm, co volili různé takové ty neúplně košer způsoby link buildingu, tak často dostávají dneska ty výstrahy, že nemají nějaký špatný odkazový profil a tak. A o tom je dobré vědět, a pokud nelezete z nějakého důvodu denně do těch webmaster tools, což většina lidí nedělá, tak ty mailové upozornění jsou velmi, velmi praktická věc, že vám přijde mail, že něco v nepořádku a můžete to řešit. Tak, nějaké další otázky? Jak je spolehlivý ta lokalizace, že Apple hledá 87% lidí v Praze? Moc spolehlivé to není, protože tam hlavní ten zdroj asi jsou ty IP adresy, byť dneska už je to zase přesnější přes ty Wi-Fi různé a tak, a to zase musí na desktopových těch povolovat a tak, takže asi hlavní zdroje opravdu jsou ty IP adresy. A ta kvalita té databáze, kterou Google má, jako nemusí být úplně přesná, jednak tam opravdu reálně můžou lidi, kteří bydlí úplně někde jinde, tak můžou být prostě připojeni přes nějakého pražského providera, co si, že já tím si moc nerozumím, ale určitě jakoby tu Prahu to zkresluje, jo, to nafukuje zřejmě nikoli z toho zvodu, že by tam opravdu kolik lidí, ale z toho důvodu, že prostě jsou připojeni tak, že se tváří, jako kdyby v té Praze byli. Jo. Ale to je společný problém, bohužel i právě v Analytics potom, jo, takže předpokládám, že ta databáze je stejná a že to, co vidíte v Analytics, jako nějaké ty místa, odkud tam ti návštěvy chodí, tak jsou prostě stejně určené. My jsme s tím právě měli zkušenost, že jsme dělali pro jednoho výrobce ostravského plastových hokej. 70% návštěvnosti ukazovala Google Analytics z Prahy, ale podle logů všechno byli ostraváci, kteří se připojovali přes Outlook. Může to tak být, no. Jako tam, já myslím, že ono samozřejmě není nic, asi není trvalého, jo, Google prostě nepochybně na té databázi těch IP adres pracuje, že jo, to jsou dneska docela cenné databáze, ty geolokované IP adresy a tyhle ty věci, takže to on určitě jakoby různě jako zkvalitňuje, zlepšuje a tak, ale může tam být něco špatně, může tam přibýt nějaký nový velký provider, o kterém v začátku nic neví, že jo, takže bude špatně. Jako je asi docela pravděpodobné, že opravdu bude používat tu databázi stejnou pro všechny ty své služby, takže minimálně, když byste chtěli pak nějaké geolokované cílení jako AdWords třeba využít, no, tak by s tím mělo asi nějak souhlasit. Naopak to facebookové, že jo, které taky jde na nějaké místo, tak už ten už má svoji, že jo, zase databázi a už to prostě zase funguje jinak, že jo, tam navíc to asi kombinuje teda s nějakou tou znalostí toho místa z toho profilu, že jo, nejenom to připojování. I když jako kombinuje obojí, že jo, jsou, nevím, jestli se vám to někdy stalo, že když se přihlásíte k Facebooku z nějakého hodně vzdáleného místa, že jo, kde se přihlašujete obvykle, nebo co máte v tom profilu uvedené, tak se mu to nelíbí a chce od vás nějaké ověřování, jestli jste to opravdu věděli. Takže všechny ty firmy jakoby se snaží kombinovat víc těch dat dohromady, ale i tak je to samozřejmě ne úplně přesně. Jsi zmínil, že vlastně můžu dostat nějakou penalizaci na ten web. Vlastně jakou mám možnost se té penalizace potom zbavit, když to napravit, nebo jaký jsou nejlepší cesty si zbavit? No, konkrétně tahleta za ten špatný odkazový profil tak je relativně nová, respektive ona není až tak nová, ona byla před mnoha lety, ale to ještě Google tvrdil, že žádná neexistuje, teď už jako tvrdí, že ano. A
Tím, jak je Romano, tak asi se nedá říct, že by už jako byly nějaké jako 100% prověřené cesty, které jako mnohokrát někdo vyzkoušel, jako jak to spolehlivě funguje a jak se toho zbavit. To, co radí prostě funguje jako to nejlogičtější, asi že ho prostě snažit se nemít ty vadné zpětné odkazy, které to způsobují, že jo, či typicky ty, které on jak si nedoporučuje v těch svých doporučeních, nějaké kupované, nějaké masově vyměňované, jakékoliv, které tedy nějak manipulují s těmi off-page faktory umělé, takže těch se možná zbavit, že jo, takže pokud je to z toho důvodu, že jste nakoupili stovky tisíc nějakých odkazů, no tak je přestat platit nebo nějak dosáhnout toho, aby nebyly. Ale jako to je asi ta menší část té práce, jako mnohem podstatnější je prostě zařídit, aby přibyly nějaké dobré, že jo, které ho přesvědčí, že ten web opravdu jaksi je nějakým způsobem přirozeně odkazovaný bez toho, že se za to platí, bez toho, že se vyměňují nějak masově ty odkazy a tak. Je to u nás v Česku to je samozřejmě komplikované tím, že tady máme ten seznam ještě také, který se také dělá jako všechno možné proti těm ne úplně košer zpětným odkazům, ale dělá to tedy asi o něco méně přesně, už pomalej, že jo, má jako v tom zpoždění za Googlem. Takže když to jakoby trochu spravíte pro Google, tak si to můžete zase pohoršit jako dočasně pro seznam. Takže asi nějaký úplně obecný návod bych jako neřekl, jo, ale chci přichat to případu pečlivě. Ale hlavně asi začít opravdu tím teda důsledně pracovat na těch dobrých zpětných odkazech. A zvážit, jestli vůbec to varování třeba je nějak jako v pořádku, jo, protože jsou nepochybně známé případy, já jsem taky pár jich měl v ruce, kdy sice dostanete to varování, ale když si prověříte pečlivě ty zpětné odkazy, tak dojdete k závěru, že jako je falešný, to je falešný poplach a opravdu jako je, jo, takže může vám to poslat a k žádné penalizaci nemusí dojít. Ale bohužel jsou i opačné případy, jo, že dojde k té penalizaci a nepošle vám to upozornění. Tohle od Google. Tak, další nějaká otázka? Ano? Google zmínil přednedávný nástroj pro návrh klíčových slov a mi se zdá, že dává mít výsledky, nebo oni se skupuje do takových skupin. A je to přednou, nebo to je, že má nějakou techniku? Přednou to jde, tam jsou dvě záložky, že jo, tam je jedna tralesta, nebo nějaký přepínací mechanismus, jedna tralesta se skupovaná, která někdy to se skupí docela logicky, někdy naopak úplně nelogicky. Ale pak je tam i ten původní pohled jakoby na ten lineární seznam, prostě, který si můžete třídit celý podle těch hledaností, senzakliky a takové věci. Ale jinak, že jich vrací jakoby méně těch dotazů, to jsem, nebo méně než tedy ten S-klik, to jsem tu zmiňoval. Jo, vždycky měl prostě nějaký dost prostě jakoby vysoko nastavený ten práh té hledanosti, aby to tam ještě vůbec jako ukázal ten dotaz, ten skrytých vrací opravdu hodně. Takže já spíš jakoby v současnosti pro češtinu používám ten nesklikový nástroj, doporučuji pro češtinu spíš ten nesklikový nástroj a Google pro všechny ostatní jazyky, no, včetně slovenštiny třeba. Tak, ještě někdo? Ještě vrátil k tomu odkazovému profilu, jak to bylo změněný. A co když teda toto varování přijde, nějaká penalizace bude následovat? A přesto ten web na nikoho neodkazuje, žádné odkazy nenakoupil. A problém tam dělá, tuším, že 11 adres z Číny, z Tajvanu a z Maďarska, které dohromady vytvářejí asi 280 tisíc odkazů a nelze je nějak odstranit. Odkazují na vás, tak. A vy za to nemůžete. No tak, jak jsem říkal, jako převážit je prostě těmi dobrými. No. Jo, tohle jako tak otočme si tu situaci, formulujeme ji jinak, jo. Nikdo na vás neodkazuje, jenom pár set tisíc Číňanů, jo. Tak kdybyste se těch Číňanů zbavil, tak stejně vás nikdo v tom Google najde, že jo, když na vás nikdo neodkazuje. Jo, čili prostě jste na tom špatně, tak jako tak. No. Musíte dosáhnout toho, aby někdo, jakoby, tedy, koho Google považuje za,
za seriózní zdroj z tohoto hlediska autoritativní a tak dostatečně aspoň, že, tak aby na vás odkazoval. No, to znamená, že potom mu tyhle špatní odkazy přestanou vadit? Většinou se tahle penalizace říká i v té době, kdy vlastně Google tvrdil, že žádná taková není, tak ona se projevuje už, já nevím, tak 4-5 let, nejmálně to bude. Tak obvykle právě pro ní bylo typické to, že ji postihovala jaksi zpočátku nové weby, které prostě začaly tím, spustili nový web a začaly tím, že právě nějakou takovouhle masovou metodou získali velký počet ne úplně ideálních zpětných odkazů. No. A když v takovéhle situaci, jak si nejdete po těch špatných zpětných odkazech, ale opravdu získáte radši mnohem méně, ale nějakých kvalitnějších, tak ta penalizace prostě nikdy nenastávala. Teď opravdu je ta situace složitější, asi Google ta sám jakoby hledá, že jo, nějaké ideální jakoby nastavení toho, kdy tedy jak si použít tu penalizaci a kdy ne, takže se to může různě vyvíjet a měnit. Ale v zásadě si myslím, že můžete mít těch špatných zpětných odkazů, kolik chcete, když máte dostatečnou sílu jakoby těch dobrých, které to vyváží. No. Je to samozřejmě jako docela kontroverzní tahle ta penalizace v tom smyslu, že vždycky se tak nějak předpokládalo, že právě zpětný odkaz od někud od jinou by vás nikdy neměl poškodit, že, když vy neodkazujete zpátky nebo tak, protože pak pochopitelně tady ta obava, že vás tedy může tím konkurence poškodit a tak. Jo. Seznam z toho důvodu zatím, pokud vím, stále má jakoby oficiální stanovisko, že za zpětné odkazy jaksi nepenalizuje, nechce penalizovat, nebude penalizovat, pokud neodkazujete vy tedy zpátky, že jo. Právě z tohoto důvodu, no tak jo, asi je to pravda, asi v nějakých extrémních výjimečných případech může konkurent udělat to, že by na vás nasměroval hromady takovýhle špatných zpětných odkazů a tím vás nějak poškodil, jo. Ale přiznám se, že v praxi si to zase tak moc představit neumím, že jo, protože nikdo neví, jako tu míru, že jo, neví, jak přesně teda poznat ty špatné, jo, takže když by do toho šel ten konkurent, tak by to stálo nějaké peníze, nějaký čas, výsledky by byly jako obtížně ověřitelné, dost nejisté a teoreticky, já nevím, možná půl na půl, jako by vám mohl dokonce pomoct, že jo, protože se nestrefí úplně s tou špatností, jo. Myslím si, že moc konkurentů, který by tohle to dělali, jako asi nebude, jo, to už vám radši dá bombu do auta, že to bude lepší, že je okamžitě ověřitelný. Prostě s tím se asi nedá, jako nic dělat, jo. Prostě opravdu dívejte se na to takhle, že konkurent vás může poškodit jako stovkami jiných způsobů, než teda 99 minimálně tak nějak jednodušších a asi celkově produktivnějších než zrovna toho. Dobrá otázka, taky nezařazoval jsem tam Google Plus, protože mám pocit, že zatím tak úplně jako využitelný pro ten marketing jako není nebo omezeně, protože je tam relativně málo lidí a specifická cílová skupina, což ale neznamená, že nemusí pro kohokoliv z vás, to naopak může být jako velmi zajímavá cílová skupina, takže vás od toho neodrazuju. Ale nicméně připomněl jste mi jednu věc, na kterou sám jakoby využívám Google Plus, marketingu zase pro nějaké takové analýzy či rešerže, že ono je tam výborné hledání. Nevím, jestli jste to někdo zkoušel, ale tak když něco hledáte, tak tam máte tu možnost jakoby hledat nějaké, já nevím, nejnovější příspěvky jako obsahující ta slova, ale pak nějaké nejpopulárnější. Jo? A to mi přijde jako velmi, velmi zajímavá vlastnost takovéhle měřítku, jako nejsem jist, jestli znám nějakou službu, já jsem na to třeba v angličtině dřív používal Delicious a takovéhle věci, takový ten záložkovací systém, ale tam je to spíš nějaká stabilní dlouhodobá popularita určitých stránek, jo, vám to ukáže, kolik lidí si je záložkuje, že jo, v tom Delicious. Ale u toho Google Plus to je prostě nějaká okamžitá jako aktuální popularita a to mi přijde hodně zajímavé. Ale bohužel zase pro tu češtinu těch lidí produkujících tam jako nějaké české příspěvky málo, skoro všichni asi sedí v téhle místnosti a pak ještě možná pár dalších. A
tím pádem to není úplně jako takový harmonický vzorek. No. Ale jinak takhle, v každém případě dobré je to sledovat, že jako vždycky doporučuji všechny tyhle ty nové věci, i úplně obskurní, různé ty Foursquary a tak dále, a Google Plus a tak, tak prostě sledovat, zkoušet, protože třeba to vyroste, chytne se to, začne to být zajímavé. A když to nesledujete, když tam něco aspoň trochu aktivně neděláte, tak jako nezachytíte ten správný moment, že jo, vždycky si jakoby přehrajte tu historii s tím Facebookem, že jo, jak jsme všichni chodili na ty konference a tam nějací šílenci říkali, že nějaký Facebook a celý ten sál se jim smál, že to nikdo nepoužívá a pak najednou to jako používala hromada lidí a hromada marketérů vlastně to zachytila pozdě, že jo, teprve se to začalo učit, že jo, že ztratili ještě další rok tím, než vůbec pochopili, jak to funguje. A to je škoda, je dobrý být prostě připravený. Tak, další otázky. Já bych se možná zeptala o těch Google Alerts, jestli fungují i na to nadávání mediální soubory. Pokud uložit.cz třeba. No, to se bojím, že asi většinou ne. No. Oni prostě fungují na to, co Google umí indexovat. Jo, co umí indexovat, tak to musí jakoby technicky umět, což on umí lecos, že umí PDFka, umí Wordy, ty Excely a tyhle ty všechny možné věci, ale neumí taková ta metadata vložená do nějakých multimediálních souborů, do videí, do obrázku třeba, tak to mi známo, jako žádným nějakým veřejně využitelným způsobem neindexuje. A pak samozřejmě další věc je, že to, tedy kromě toho, že to umí indexovat, tak to taky musí chtít indexovat, jo, v dostatečné míře. Což je typický problém třeba nějakých těch facebookových profilů a tak, on by mohl, že třeba ty veřejné firmní nebo tak, ale většinou je nestíhá, většinou v tomhle tom je hodně jakoby neaktuální. Dneska v podstatě už i v Twitteru je neaktuální, on jeden čas se snažil, že jakoby v reálném čase indexovat Twitter a to pak nějak vzdal, takže ho sice indexuje, ale rozhodně ne úplně všechno. Ještě se chci zeptat na Facebook a Google+, jak je to se zpětnými odkazy z Facebooku a z Google+, když Facebook má tuším non-follow a Google+ ho nemá. Jestli se pak vyplatí, třeba když máte firmní profil na Facebooku, tak si ho udělat i na Google+, a svým způsobem tam dávat kopii toho, co dáváte na Facebook, akorát, že ten link se nám bude počítat. Rozumím. No, určitě ty zmínky a odkazy, a možná dokonce nejenom odkazy, ale opravdu třeba jenom zmínky nějaké textové o firmě, o webu a tak, v těch sociálních sítích jsou jako důležitý signál, že když se na tím zase zamyslíte, no tak ten Google prostě začal a nakonec zvítězil takhle výrazně na tom trhu těch vyhledavačů tím, že začal používat ty zpětné odkazy. Začali používat v době, kdy to byl v podstatě jediný způsob, jak někoho poslat na nějaký web, že normální na jiném webu veřejný zpětný odkaz. Mezi tím se ta situace změnila, že dneska už mnohem asi právě častější jsou ty odkazy právě v těch sociálních sítích, než na nějakých klasických webech, že vznikají tam mnohem rychleji, masivněji, ve větším počtu. A ten vyhledavač prostě byl hloupý, kdyby se nesnažili nějak využít, jo, takže nepochybně se snaží. Ale pak je druhá otázka, jako jak moc to opravdu technicky jde. No. Ono to sice jde, že jo, ty služby mají nějaké API a ten Google nakonec může prostě přes to API k tomu nějak přistupovat a zjišťovat si tam lecos. No ale to zase už není tak moc jakoby, schopné, já nevím, třeba snadno zjistit, jestli právě si neděláte všechny ty odkazy na tom Facebooku sám, že jo, plus pár dalších vašich kamarádů. Jestli to opravdu je nezávislé, tak tenhle ten kontext už se zjišťuje jako špatně. Jo. Takže já osobně si myslím, že Google využívá všechny ty sociální sítě, jak Facebook, Twitter, tak samozřejmě tu svoji nejvíc, že jo, asi. A to asi je prostě to málo, že musí si být vědom, že to je nějak zkreslený vzorek. A minimálně to používá v kombinaci s těmi zpětnými odkazy, jako třeba nějaké ověření. Jo. Ono dneska už není třeba úplně typické, aby najednou na nějakou publikujete nějakou novou stránku, třeba najednou na ní vznikne strašně moc zpětných odkazů, jako lavinovitě, to je stále ještě normální schéma, jo? Někdo významný o ní napsal, že jo? A teď na ní odkazují další a další, takže to,
jsou různé jako ty slashdot efekty a tak to se stává. No ale to by asi mělo být doprovozeno jako nějakou podobnou lavinou právě nějakých sdílení na Facebooku a tak, že jo, to bude zřejmě nějaký docela typický vzorec dneska, ten vyhledavač si může ověřit, jestli to přes to API v zásadě zjistí počet sdílení, zjistí snadno, tak si může ověřit, jestli stejným tempem jako nějakým předpokládatelným, jako to bylo linkované takhle na těch sociálních sítích, a když ne, tak, tak třeba usoudí, že něco divně. A nebo neusoudí, on zná ty vzorce, že jo. Vždycky to berte tak, že vyhledavač je především nějaký statistický stroj, že jo, on prostě zná obrovský data, zná právě v nich ty typické vzorce, jak, si, jak, jak tam vznikají toho chování těch uživatelů a je schopen vždycky usoudit, jestli je něco jako obvyklé, neobvyklé, neobvyklé v tom pozitivním smyslu, ale stále ještě přirozené, a když už je něco jako vysloveně nějak zmanipulované, nepřirozené, jo. A právě na tom Facebooku, jak není jeho, že nemůže jako moc do hloubky, tak samozřejmě má omezenou možnost tohleto takhle analyzovat, ale kombinaci s mnoha dalšími kritérii, který může, ať už to svýho pluska nebo obecně z těch odkazů, tak určitě se snaží nějak jakoby, ty informace takhle validovat. Jo. Takže tohle v zásadě v SEO platí už léta letoucí, nakonec SEO firmy byly asi jedny z prvních, který právě začali se vážně zabývat Facebookem, sociálními sítěmi, že jo, dělat tam ten marketing, protože reálně je to v podstatě to též, jo, snažíte se co nejvíc někde zviditelnit. Ono to je říct ještě tak, že vlastně ten vyhledavač, moderní vyhledavač, de facto je takový zesilovač toho, jak jste vidět někde jinde. Čím jste známější, čím je ten web prostě viditelnější, nalezitelný jako mimo ten vyhledavač, tak tím víc ten vyhledavač má tendenci ho upřednostňovat v tom hledání. Takže když sám děláte jako hodně pro to, abyste byl takhle nalezitelný jinde, tak jo, dlouhodobě to asi pomůže pro to vyhledávání. Ano, tam? Má smysl sledovat přístupy botů na stránky? Jaké? Neslyším. Jestli má smysl sledovat přístupy botů na stránky? Má to smysl. Roboti na stránky, někdo neslyšel. Za normálních okolností to až tak moc nepotřebujete. Potřebujete to v situaci, kdy já jsem tady uváděl ten příklad toho, jaké sledují ty metriky té návštěvnosti, tak jestliže mám ten web, který má 1000 stránek a já z Google Analytics najednou zjistím, že vstupními stránkami z Google, řekněme, to se většinou sleduje zvlášť Google Seznam, chodí návštěvníci jenom na 50 z nich, tak jsou v zásadě dvě možnosti. Že jo? Buď těch zbývajících 950 ten Google vůbec nezná, alebo je sice zná, ale neobsahují prostě žádné kombinace slov, na které by šli nalézt někde dostatečně vysoko, aby aspoň sem tam někdo je našel a kliknul na ně, no, za nějaké delší období. No a protože tato druhá věc, jestli to takhle nalezitelné se ověřuje dost obtížně, tak v tom okamžiku jako je dobré prostě vyloučit či potvrdit tu první hypotézu, že vůbec nezná ten vyhledavač, jo, a ověřit si, jestli vůbec je má zaindexované, ale i to se jako nezjišťuje úplně nejsnáz, že jo, musíte v zásadě zkoušet jako nějak najít, že jo, v kombinaci většinou s nějakým tím site nebo něco takového. Můžete se podívat do Webmaster Tools, kolik vůbec jako máte zaindexovaných stránek, no. Ale když zase zjistíte, že jich je prostě dost, měly by být, nebo naopak málo, tak nevíte proč, nevíte jaké, no. V tom okamžiku je velmi dobré mít ze serverových logů jakoby zjištěno, po čem vůbec tam ten Google jde, po čem naopak třeba vůbec nejde, co, jaké stránky vůbec nestahuje. Jo, jak často je stahuje, zajímavé samozřejmě taky, že když děláte třeba nějaké změny, tak asi byste chtěl vědět, jak dlouho se ty změny můžou zhruba projevit. Jo. Takže jo. Tohle bohužel Google Analytics v principu své funkce jako neumí, že jo, nějak ty roboty, takže to musíte mít serverový logy a něčím, ale to už zase na to stačí nějaký úplně tupý udělátko, nějaký analog nebo něco jako, co prostě umí základní statistiky ze serverových logů. Já ještě jednu otázku, když třeba zjistím v tom Google Trends, mám nějakou sestupnou nebo sestupnou tendenci nějakého klíčového slova nebo sousloví. Je tam nějaká nepravidla? Nebo jakým způsobem byste na to šel, jak zjistit, čím byla ta nepravidelnost způsobena? Samozřejmě
samozřejmě jsou tam třeba sezónní vlivy a tak dále. On jednu z možností jakoby odhalit, či to je způsobeno, vám přímo nabízejí ty Google Trends, vy si tam můžete zaškrtnout, aby vám tam vynesl nějaké zprávy, že jo, z Google News k tomu, jo, které s tím můžou souviset. A to v okamžiku vám tam napíchá na tu křivku jako nějaké vlaječky a předpokládám, že to jsou vlaječky nejenom teda jaksi indikující, že zrovna někdo napsal do nějakého zpravodajství něco, co obsahovalo ta slova, ale že i právě z té své služby jako Google News, byť asi v Česku nebude nějak masivně jako využíván, ale přece jenom někdo to používá, tak prostě usuzuje, že vlastně ten vzestup té hledanosti byl způsoben tou zprávou. No. Takže jako typické situace, že někde zemětřesení, tsunami, tyhle ty věci, revoluce, volby, tak to prostě odhalí tím zpravodajstvím. V okamžiku, kdy ty vlaječky vám tam buď nezapíchá žádné, nebo je zapíchá prostě nějak tak, že to nevysvětlí ty změny, tak musíte hledat nějak jinak. No. Jako hledejte určitě tím, jak jsem tady, proto jsem tady ukázal ten příklad s tím Applem, určitě si ověřujte, obzvlášť ty jednoslovné nebo nějaké jakovéhle jednoduché dotazy v těch Google Trends, ověřujte si je nejenom tím keywordem, ale tím, že to opravdu jdete hledat, podíváte se, co to vrací, protože tím, jak je to ta volná schoda, tak skutečně se tam může zamíchat úplně nějaká jiná interpretace toho dotazu. Jo, přidá se k němu nějaké slovo, nejenom to místo počítače znamená kino, jo, takže to je docela dobrý. Může to být někdy opravdu způsobeno těmi reklamními kampaněmi, že jo, my jsme tady ty nábytkářské firmy, tak tam to člověka nenapadne, jo? Ale já jsem viděl před několika lety, nebo ne viděl, přímo jsem ukazoval, měl jsem pro Elemce nějaké semináře, ukazoval jsem jim ty Google Trends a ukazoval jsem tam to, které Elemce mají ty jobs.cz a tak, že jak jsem napadl mi svou práce, že jo, jsem jim ukázal vždycky. A říkal jsem, tady vidíte, jak lidi hledají práci, že jo, ty trendy a že tady takhle to hledají víc a míň, a oni se začali hrozně smát, a říkali, že pak to jsou naše reklamní kampaně. takže i na takovéhle obecné slovo, jako to může nějaká reklama ovlivnit. Jde vám o to Fanalytics, abyste neměli návštěvy vašich zaměstnanců a mají mnoho různých IP adres na různých místech. No, nějak si je označkovat, no, nejspíš. Asi pravděpodobně mají přístup k někam na nějakou neveřejnou část toho webu. Po administraci něco, přihlašují se někde, tam nějaká přihlašovací stránka. Dalo by se to v principu tímhle tím způsobem, já teda jako určitě na Google Analytics jako jsou lepší odborníci než já, jo, potom na ty technické implementace a tak, ale ten princip by byl zhruba takový, vy můžete na základě něčeho nastavovat nějaké uživatelské proměny a tak, jo, těm návštěvníkům a můžete prostě udělat to, že ty zaměstnance naženete na nějakou stránku, která na ní chodí přirozeně, protože se přihlašují do nějaké administrace, nebo pokud ne, tak jim prostě pošlete mail, jako kdy jim dáte příkaz, jako tady prostě na to klikni. A tím se dostanou na nějakou stránku a tam bude v tom kódu měřícím to Analytics, bude prostě nastavená pro ně nějaká speciální proměna, kterou jakoby je to označkuje, pokud si pak nesmažou nějaký cookies nebo tak vlastně budete schopni na základě to filtrovat. Jo? Takže to je úplně univerzální způsob. Dokonce to můžete prostě nějak periodicky opakovat, jako aby to postihlo nějaké změny, že jo, v tom jejich počtu a tak. Prostě bude to fungovat, i když by měli úplně třeba dynamické IP adresy, neustále se měnící a tak. Ale přesně o té technické implementaci se poradte s někým, kdo ty technické věci v Analytics umí lépe než já, Honza Tichý. Není tady Honza Tichý? Není. Je tady někdo jiný, kdo umí dobře Google Analytics? Vy jste pak při networkingu, abyste se dohodli. Ano? Já bych se zeptal, jaké máte zkušenosti se slovenským trendem a vyhledáváním.
No, tam teď, jestli tomu dobře rozumím, tak vám jde o to, aby vás našli Slováci. Otázka je, jestli mají nějaký důvod jakoby hledat česky. Jo? V některém oboru možná ano. Já mám tu zkušenost, že jaksi mluvčí velkých jazyků, takových různých těch angličtin, francouzštin, němčin, italština, tak v podstatě jakoby v cizím jazyce hledají naprosto minimálně, když ho jako velmi dobře umí. Jo? Oni prostě předpokládají, že cokoliv najdou u sebe doma a tudíž hledají tím svým jazykem. U těch menších jazyků už to tak úplně neplatí, že? Takže různě ti Skandinávci a tak hledají relativně často anglicky, když tedy jak si hledají něco, o čem předpokládají, že doma nenajdou a musí někde jinde. A Slováci v některých oborech mohou uvažovat stejně. Jo, takže v některých oborech si řeknou rovnou, no to je má smysl slovensky, česky umím, zkusím to najít česky. Ale nebude to úplně běžné a typické. Jo, vždycky vycházejte z toho, že lidé prostě hledají primárně v tom svém jazyce, byť jakoby pasivně dokážou výborně rozumět i jiným jazykům. A pokud se neschodují rovna náhodou ta slova, tak ho tvář český web jako nenajdou. Čili pro plné pokrytí slovenského trhu přirozeným hledáním potřebujete mít z toho pohledu slovenskou verzi. Můžete si to vyzkoušet, abyste rovnou zase neinvestovali jako do nějakého drahého lokalizace do slovenštiny. Jo? Tak výborní jsou na to AdWords, že? Vyzkoušet si to v AdWords. Jestli používáte AdWords, tak si tam nastavit, jestli nepoužíváte, poprosit agenturu nebo někoho, aby vám to udělal. Nastavit si tam rychle, jednoduše kampaň, která bude právě obsahovat slovenská klíčová slova, bude cílená na Slovensko a slovenštinu, ale normálně inzeráty necháte samozřejmě česky a povedou na české stránky, že s tím problém nebude, ale ověříte tím jakoby nějakou reálnou hledanost v té slovenštině a jestli to vůbec tak nějak obchodně funguje, že ono pak je o to ještě, aby ty Slováci skutečně si to z Čech chtěli koupit. Jo. Takže to mi přijde nejlepší způsob. AdWords vůbec, jak si kdykoliv uvažujete o přirozeném vyhledávání, o SEO, tak jako udělejte krok zpátky a začněte tím, že zvážíte jakoby AdWords nebo Esklik, teda čistě v Česku, ověřit si tu myšlenku, ověřit si ten plán, protože SEO prostě trvá dlouho. Že? No, tam budete investovat do něčeho, bude to trvat dlouho za rok, uvidíte, jako jestli jste to odhadli správně, jestli jste se strefili, to je šílený, to nejde, že jo, takhle pracovat, jo, takže nastavit si to v AdWords, zjistíte to za dva, za tři dny a pak se můžete rozhodnout mnohem přesněji. Já si chtěl tady se tu pozici v tom vyhledávání rovně počet přístupů na tu stránku, a případně teda jak? Pozici ve vyhledávání potenciálně ovlivňuje cokoliv, o čem ten vyhledovač usoudí, že dává smysl, aby ji ovlivňovalo. A co je schopen zjistit. Jo? Takže nepochybně Google pokročili, ale Seznam nějaké podobě asi také. Oba si dělají nějakou analýzu těch click streamů, že jo, v těch výsledcích hledání. Ale ne nějak triviálně, jo? To, že se na něco kliká víc, ještě neznamená, že to opravdu je lepší, že jo, asi dělají nějak inteligentně, jak se lidi pak třeba vrací, jak rychle se vrací, na co ještě kliknou potom, jestli vůbec dál klikají, dál hledají, přesňují třeba ten dotaz. To je jeden zdroj těch informací, další zdroj samozřejmě informací je právě Analytics. Jo. Google má Analytics, má obrovské zdroje dat o chování uživatelů na webech, no ale zase tak obrovské nejsou, že jo, typicky velké firmy, velké weby Analytics pravidla nepoužívají. Jo. Takže sice má hodně tam těch webů, ale otázka je, jak ten vzorek je velký, asi moc zase tak dramaticky ne. A to, aby mohl opravdu každý ten jednotlivý web, podle toho, že si řekne, vy máte vysoký bounce rate, vás upozadím ve výsledcí hledání, to asi takové jednoduché nebude. Jo. Ale dokáže to právě statisticky zpracovat zase do nějakých těch vzorců. Takže když prostě soudí, že stránky s červeným nadpisem prostě jsou z hlediska chování uživatelů výrazně na tom líp. Podle Analytics než ty s tím modrým, bude to tak obrovský rozdíl, že tak prokazatelný statisticky, tak ho
budete mít červený nadpis a budete dolů a budete mít modrý, budete nahoru a nikdy to nezjistíte proč. Pravděpodobně ani v tom Google nikdo nezjistí jako proč. Jo, protože to je prostě stroj, který pracuje s těma datama, ty programátoři to naprogramujou, aby na stovky nějakých takovýchhle signálů to hledalo ty korelace, hledalo nějaký závislosti a podle nich jako se to samo rozhodovalo. Jo. Většinou ani programátor vyhledavače jako nemá nejmenší tušení, proč je něco nahoře a proč je něco dole, jako, takže se domýšlet trošku, ale prostě ten objem těch dat, že jo, statistických, se kterým ten vyhledavač pracuje, je tak velký, že to prostě člověk jakoby z toho nevykouká, jo, proč zrovna se to chová takhle. Takže jo, návštěvnost to určitě ovlivňuje, jako asi čím dál významněji, právě čím víc těch dat ty vyhledavače k dispozici mají, ale ne tak triviálním způsobem, aby šlo říct, že teda jo, je fajn, máte velkou návštěvnost, hodně lidí vám na to kliká, tak to je dobře, a když ne, tak je to špatně, bude to složitější. Možná ještě dám poslední dotaz. Já bych si ještě dovolil, jestli mohu jeden na propad těch pozic, tam bych leží hlavě, kdo má se vůz nepostavit, myslíme si, že pozdní propad nemůže, a hle, v nějakém dubnovém týdnu všechny pozice na hlavní klíčová slova spadly 60+. A otázka z mě, jestli teda to může být nějak on-page faktory, když ale po dvou letech to fungovalo a nic se neměnilo, že by si najednou nějak uvědomil, že tam je něco špatně. Vlastně kde hledat? Kromě té penalizace za ten odkazový profil, no, tak je ten o něco starší, ale stále z té poslední vlny, té nové, že jo, je taková ta penalizace za ten řídký obsah, že jo, ta postihovala různé takové ty spíš katalogové typy webů a tak, že jo, kde je hodně stránek, ale ty jednotlivé stránky se vzájemně jako zase tak moc neliší, jsou, já nevím, geograficky nějak uspořádané, podle nějakého uspořádané něčeho, ale mají málo jakoby toho odlišujícího unikátního obsahu. To také byly propady jakoby v podstatě velmi rychle, ze dne na den jako na nějakou méně než polovinu nebo na nějaké jako 10-20% třeba návštěvnosti. Ale úplně stejně se jakoby chovaly weby právě napadené nějakým tím malwarem nebo tak. Jo. Zažil jsem několik případů, kdy jeden čas to bylo docela časté, že různé ty trojské koně v těch stránkách a tak. A tam to mělo takovou variantu, která byla docela zrádná, že ho na to Google upozornil, má titul s pokutím vždycky. Vy jste to nějak odstranili, ale zažil jsem asi dva nebo tři případy, kdy to prostě zůstalo na nějakých úplně zahrabaných, jako snad ani dokonce interně nelinkovaných, prostě někde hluboko, prostě dvou, třech stránkách. A to už jako on znova to upozornění nedá, ono to jako on sama se to vrátí, to začne to fungovat. Pak třeba po půl roce, jako on je v tomhle případě jako trpělivý, jako čeká dlouho, ale když on se nedočká, že to zmizí úplně z toho webu, tak po půl roce zase takovým šíleným způsobem jako schodí o třeba 10% návštěvnosti. Může to být nějaká technická chyba, jako související s nějakou dostupností, nedostupností něčeho. Nevím, to opravdu jako... Musel bych se podívat jako na ten případ, ale je dost pravděpodobné, jako určitě se xkrát takovéhle případy dostal do ruky a stejně jsem nevěděl, jo? I když jsem k tomu ty informace měl, tak jsem stejně nebyl schopen zjistit, čím to je, a pak jenom se obrnit trpělivostí, dělat jako něco intenzivněji všechny ty dobré věci a doufat, že se to spraví, jako nemáme ještě. Jo, samozřejmě můžete vždycky, když děláte, jako když jste si jistí, že jste udělali kus nějaké té dobré práce, no tak poslete nejkůžím request, jo? Ale zase spíš mám tu zkušenost, že když vám nepřijde prostě nějaké to oznámení o té penalizaci nebo tak, tak nejspíš ten recursion request půjde někam do koše. Jo. Nevím, Pavle, máš třeba nějakou zkušenost jakoby větší tohle s nějakým konkrétním? Vlastně jako říkal, že já celý teďka udělal bych poslal znova žádost a oni mám odpovědi, já jsem myslím, že to bylo. Já třeba napíšou, váš odkazový profil pořád stojí za houby, nebo porušuje. Jo, ale tady je případ, kdy jakoby vůbec nepošlou žádné oznámení, že jo, na takovýhle recursion request pak taky nepošlou nic konkrétního. Znovu požadavek o posouzení, tak oni na to většinou odpovídají.
No, ale i tak jsou případy, kdy prostě jako odpovědí, že všechno je v pořádku, že jo. A stejně no, prostě... To možná ještě upřesně s tím, já jsem říkal, že on není to odpovědí pro to špatný, protože, nebo jako negativní, no. Závadný, ale je slabý, to zcela jistě. Ale nejde o to, že dva roky si to fungovalo, je to e-show, nemá stránek, že by mě prořídka obsahová struktura je tak, která, ale že prostě to dva roky fungovalo a teď najednou prostě důvodu spadlo všechno. Jako může to být i když jako přímo ten web nemá sám nějaké jakoby takhle vadné odkazy, tak to přesto může být vliv jako nějaký rekurzivní, jo, těch nějaký starší, jako vzdálenější generace těch odkazů. Jo. Tohle se stávalo, si myslím, jako často u Seznamu asi stává furt vlastně tyhle ty nepřímý propady způsobené tím, že není penalizován můj web, ale je penalizován jako web, ze kterého mám významnou složku těch off-page faktorů. Tohle podle mě je relativně časté schéma, jako které stojí za mnoha takovými těmi propady, jak lidi prostě prečejí po tom, že ještě včera byli tady první a teď jsou 28. na to úžasné slovo. Tak to se stává jak v Google, tak v Seznamu a ty zpětné odkazy jako fungují rekurzivně. Jo. Takže pokud jakoby mám zcela jakoby kvalitní, dobré zpětné odkazy, ale z nějakého webu, který sám jakoby ze značné části jako no, třeba ještě v nějakém dalším přeskoku jako že těch jakoby generací těch zpětných odkazů za sebou má naopak prostě něco, co se rozhodne ten vyhledávač penalizovat, že jo, se znám to bývaly různě jaký ty lišty, že jo, odkazový a tak jakoby jednotlivě spíš tyhle ty systémy, že likvidoval to Google, to je spíš asi nějaká zase plošnější algoritmická věc, takže může paralelně postihnout víc webů. Ne ten můj, ale prostě ty, který se 80% podílejí na tom, že jsem na těch pozicích, na kterých jsem, jo, a výsledek to je prostě velmi podobný tomu, jako kdyby penalizoval mě. To obsahem? Jestli něco podobného, jako tomu, může to být i obsahem. Já jsem upozornil, že i ten druhý typ, že jo, který opravdu jaksi postihuje weby, které zpravidla mají hodně stránek, že jo, liší se vždycky nějakým nadpisem, protože to jsou okna v Břeclavě, okna v Příbrami, okna v Horní Dolní a okna v Dolní Horní, že jo, ale na každý té stránce je plus minus jako napsaný to tež, jo, že teda napisíme ty okna jako opravdu v Příbrami a opravdu i jinde, jo. Takže to jsou, anebo to jsou katalogové weby, že jo, pustilo to jako docela, myslím si, seriózní jako katalogové weby, který zase nějak, jak si měli nějakou kříženou strukturu, že jo, oborovou a regionální, místní, ale v ní už zase nic moc jako neměli, že jo, pak měli prostě zařazeny nějak ty firmy, které tam patří, mohly to být velmi užitečné katalogie, ale ten Google prostě usoudil, že ten obsah jako je unikátně nedostatečný vzhledem jako ke košatosti té struktury. No. Takže může to být i tím, že jo, to se pak často jakoby řešilo nějakým, já nevím, uživatelským obsahem, něčím takovým, co by umožnilo tam jakoby snadno v tom velkém měřítku jakoby přidat něco, co udělá ty stránky dostatečně unikátní. Já jsem spíš chtěl říct, že určitě to viděl asi u 4 shopů, který, nebo jejich jedním obsahem byly feedy nebo zahraní z Bohemie. No, oni vlastně předpokládali a neměli žádný vlastní obsah. A tam to prostě uchylo To tam může patřit taky, no. To tam může patřit taky. Tam na jednu stranu samozřejmě u těch obchodů, ale někdy se tak trochu jako demonizuje ten duplicitní obsah, že, jo? Že má tenhle ten web úplně stejný stránky jako i jiný, že jo? Což u těch e-shopů, e-shop záleží, přebírají od výrobce, že jo? Nějaký popisky, no tak samozřejmě je častý, jo? Ten vyhledavač není blbej, on ví, že ty lidi jako chtějí ten duplicitní obsah najít, že jo? Protože prostě, když to prodává z toho obchodu, no tak prostě si z nich chtějí vybrat, že jo? Jako kdyby měli všichni jako úplně 100% stejný ten obsah, jo? Takže tohle nepochybně jako by ten vyhledavač nějak v sobě zakomponovaný má, aby to likvidoval, ale na druhou stranu jako chce opravdu, aby to byly, když už teda není unikátní ten obsah, tak aspoň unikátní ty obchody, že jo? Což u těch afiliátů zpravidla neplatíte, opravdu jenom úplně skopírovaný feed, takže jsou úplně stejné ceny, vlastně ani to neprodává většinou ten partner, že stejně to expiruje prostě malý a tak, takže i ty služby k tomu jako nejsou unikátní, to prostě je ten původní obchodní.
No, ale teď jak to technicky poznat, jo? Tady je prostě, myslím si, dost velký prostor pro chybu toho vyhledavače, že on ví tyhle ty dva typické případy, že ten jeden by měl jako nepotlačovat, že jo, protože to jsou samostatní obchodníci, bytné jsou unikátní popisky, ale lidi je chtějí, že jo, takhle samostatně tam jít. A to druhý, že jsou jenom čistě nějaký afiliáti bez jakýkoliv přidaný hodnoty a ty lidi je tam nechtějí, že jo, ty uživatelé, tak ty by jako měl potlačit, jenže poznat mezi tím, co je co, už asi nebude technicky tak snadný a ten vyhledavač nepochybně se v tom může, minimálně dočasně se v tom může prostě splést. To se asi zase nedá nic dělat, se ho prostě nikdy nebude 100% spolehlivá metoda, že? Protože kdyby existoval jako dokonalý návod, jako jak to 100% dělat, tak furt ještě je tam docela velký prostor pro tu chybu toho vyhledavače, že ten vyhledavač udělá něco jinak, než by vlastně sám chtěl, to se nedá nic dělat. Tak, takže já nevím, já vám říkal, že to byla poslední otázka, takže já vám asi poděkuju, že jste takhle se nakonec rozpovídali. Určitě za nejlepší dotazy. Ježišmarja. Jak velká to jsou trička, jsou tam udělá zpátička, že bychom dávě odměnili třeba to bylo takové dále. Ne, to mě asi nenapadá. To se omlouvám, že jsem teda nesledoval nejlepší dotazy. Vy jste se ptal hodně lidí, už jste dostal tričko. Tak prostě se přihlašte, kdo si myslí, že měl nejlepší dotaz. Já jsem se neptal na čeklá. Tak někdo se ptal na čeklá. V každém případě vám teda moc děkuju a ještě tady budu nějakou dobu, takže kdo by chtěl něco ještě se mnou, tak rozhodně se na mě obraťte. Tamhle paní, co potřebovala na těch analytics, ty zaměstnance, tak někdo, kdo umí taky, tak jen třeba pomožte. A děkuju a ty se dobře zbyte počem. Gracias.